Ahojte lidi, tady Nelly znova a bohužel už mě někdo skeml, takže Off-Light Beta, no takže jsem smutná docela, ale pokud chcete mi dát aspoň Ride Peta jednoho, tak jestli teda chcete, tak můžete. Tady vlastně, když tak vám dám tyhle ty lektvárky, když tak si každý řekněte jako kolik, já si je stejně tady furt beru, že tady mám takové tohle a kdybyste chtěli vidět moje peti, tak tady jsou. Hlavně, prosím, kdybyste chtěli vytradit tohle a tohle, tak prosím ne. Já bych chtěla si aspoň na tyhle dát nějak Ride a Flight. Bohužel, aspoň kdybyste mi buď dali Peta, Ride nebo Flight, je mi to fakt jedno, nebo aspoň takový toho koníčka, jakože můžu na něj sedět. Fakt bych moc byla ráda, ale je to fakt na vás, protože nechci vás do toho nutit, když to je vaše a to. Jenom tady nakrmím Peta a kdybyste jakoby chtěli vidět, jak se víc teda vydělá peníze, tak prostě jenom buďte malí, buďte pracovat v pizzerce a asi tak. Tady to asi tak. A pokud byste chtěli celý video, tak dejte like. Aspoň tak 10-5 lajků, abych udělala jedno celý video a když tak mi napište do komentářů. Jenom jestli ho mám vyplý, ale já vůbec nevím, jak se tam dělají ty komentáře. Ale u jednoho videa mám komentáře. Nevím. Ale můžete mi napsat, jak se tam jmenujete, já si vás přidám. Už se mi 9 lidí přidalo, nevím, jestli jste to byli teda vy. A když tak se jmenuji tam Izzy Blázen. Asi si jednoho dne i změním jméno, protože už mi to asi takhle štve. A ahoj a dejte like.